Lva jsem si pořídil, protože jsem se stal, nebo moje firma se stala členem klubu Hlas. No a myslím si, že ten kousek šperku vyjadřuje to, co ten Hlas znamená, že sdružuje ty české, ryze české firmy, a to si myslím, že fajn věc, že někdo se pokouší nás dát dohromady, ono už nás zase tolik není, těch úplně českých firm, takže proto lev.